Jak vysoké budou výhry? Padne super jackpot? A pokud ne, o kolik budeme hrát příště? Přesně na tyto a další otázky odpovíme právě teď. Začíná nedělní losování Sportky, u kterého vás vítám a přeji vám pěkný večer. Tento týden se vidíme už po třetí a pokud mě paměť neklame, tak ani ve středu, ani v pátek jsme nového milionáře nevylosovali. Co není, může být. Už za okamžik promícháme všechny míčky v prvním i ve druhém tahu a chybět nebude ani vaše oblíbená hra šance. Je mi jasné, že teď už netrpělivě čekáte, jestli se vám takhle rychle změní život. Pojďme se podívat. Na úvod jste viděli, že hrajeme o 116 milionů 600 tisíc korun. Takový je super jackpot. Ve studiu vítám státní dozor a notáře. Všichni společně čekáme, jakých 7 čísel vylosujeme. Pojďme se podívat na první z nich. 19. 39. Věřím, že radost vám udělá i číslo 5. Čtyři. 46. Losujeme také číslo 10. A vše zakončíme dodatkovým číslem 36. I druhé osudí je připraveno, tak ho pojďme spustit. Víkend nám sice končí, ale někdo z vás si možná udělá další volné dny, záleží, jak vysokou výhru vyhrajete. Dnes je 16. října. Sledujeme promíchávání všech míčků ve druhém tahu a už vidíme první z nich. 4. Další míček. 36. 34. 42. Čekáme na další číslo. Je tady 11. 49. No a dodatkové číslo je 32. A je tu další šance na výhru ve hře šance. Kdyby vám to náhodou dnes nevyšlo, tak příští týden losujeme Sportku hned třikrát ve středu, pak mimořádně v pátek a tradičně v neděli. 674 329. Velmi úspěšná neděle. Máme 4 nové milionáře a jeden z nich vyhrál přes 27 milionů korun. Velmi gratulujeme. Příště hrajeme v Super Jackpotu o 120 milionů 600 tisíc korun. Hezký večer.